Mnohé příchozí ve středu 22. listopadu brzy ráno překvapil na Karlově náměstí mohutný strom, zatím vyčkávající na podvalníku tahače. Do města doputoval z nedaleké obce Smrk, paradoxně však jde o borovici Douglasku. Úctyhodná výška 20 metrů se po usazení odbornou firmou snížila zhruba o 2 až 3 metry. Noční přeprava se uskutečnila v době malého provozu na trase, i tak ale nebyla úplně jednoduchá. Strom, který doprovodí Třebíčany obdobím Vánoc, je velice rozsáhlý a také křehký. Všechno však dobře dopadlo. Strom na náměstí stojí a už čeká jen na tradičně krásné vyzdobení. To musí být dokončeno do první adventní neděle, tedy do 3. prosince. Tehdy také bude v podvečer spolu s ostatní výzdobou města rozsvícen.